Vážení a milí posluchači, ještě jednou pěkný a příjemný středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín a přejdeme rovnou k dnešnímu přehledu zpráv, protože jich máme velmi mnoho. 16-letý mladík má podřízlé hrdlo, krvavá lázeň ve francouzské vesnici. Podle svědků migranti chtěli ubodat bílé. Nyní také Hesensko, jeden spolkový stát za druhým, ve Německu zakazuje genderové výrazy. Politická bomba v Nizozemsku. Wilders a jeho strana svobody zvítězili ve volbách do druhé komory parlamentu. Ukrajinský vojenský velitel tvrdí, další vlna ruského útoku na Avdijivku je v plném proudu. Projev na konferenci o suverenitě v Cázadvégu. Viktor Orbán tam prohlásil, ti, kdo chtějí liberální hegemonii, jsou komunisté. Jakoby krize v Německu neexistovala. Scholz slibuje Africe 4 miliardy eur na rozvojovou pomoc v oblasti klimatu. Rodiče v Německu mají obavy, přicházejí hlavně mladí muži. Stále více sportovních hal, klubů a škol se stává uprchlickými centry. Ven s tou smečkou, takto Irové masově protestovali proti migrantům používajícím nože. Trojstranná koalice národní strany ACT a NZ First, Nový Zéland s konzervativně liberální vládou. Protože je to šetrnější ke klimatu a levnější, nový plán německého ministra hospodářství Habecka zní, dopisy by se nyní měly doručovat pomaleji. Zelenský má být přesvědčen o míru západními hodnotami. Existují údajně tajné plány na ukončení války na Ukrajině. Zrušení vlastnického práva majitelů vozidel. Evropská unie chce nyní nově mít možnost nařídit sešrotování historických vozidel. Argument, že očkování zabrání přenosu, byl lživý. Evropská agentura pro léčivé přípravky EMA očkování proti koroně nikdy nezabránilo přenosu infekce. Postižena jsou zejména tepelná čerpadla a elektromobily. Německá spolková agentura pro sítě totiž zveřejnila. Od ledna může být elektřina přiškrcena. Stále více zpráv o porážce. Západní média uznávají. Zelenského armáda skončila. Ostrá kritika berlínského soudního systému. Syřan uškrtil důchodkyni. Byl propuštěn a v zápětí se dopustil znásilnění. No a Bidenova prozíravost rozkládá americkou armádu. 269 milionů amerických dolarů za iniciativy LGBT a rozmanitosti v armádě. 16-letý mladík má podřízlé hrdlo. Krvavá lázeň ve francouzské vesnici, kde migranti podle svědků chtěli v uvozovkách ubodat bílé. Skupina migrantů zaútočila na vesnickou slavnost v Krépolu a napadla několik lidí nožem. 16-letý mladík byl zavražděn a několik dalších lidí bylo zraněno. Marine Le Penová prohlásila, nikdo už není v bezpečí. Vesnické slavnosti, svatby, narozeniny. Již několik let jsou vesnice oběťmi skutečných masakrů. Ale pak se ukázalo, že to byla krvavá lázeň. Ukázalo se to poté, co média hlavního proudu, neboli mainstreamová média, zprávu nejprve zamlčela a poté ji zlehčila, když hovořila o pouhé rvačce.
Ve francouzském městě Crépol se v sobotu konala vesnická slavnost. Později náhle dorazila skupina mladých migrantů, kteří přijeli do vesnice, aby pobodali bílé lidi, jak tvrdí očití svědci, o čemž informovali noviny Junge Freiheit a Pfalz Express. Na slavnosti mladí migranti napadli účastníky oslavy a způsobili doslova krvavou lázeň. Mladý 16-letý Francouz byl zabit. Podle některých médií mu někdo podřízl hrdlo. Vyhazovači údajně usekli prsty. Očití svědci hovořili o barbarském útoku. Organizátor vesnické slavnosti vysvětlil: takové násilí jsme ještě v životě nezažili. Většina útočníků údajně pocházela ze 17 kilometrů vzdáleného sociálního sídliště Lamonai. Tato čtvrť je podle zpráv známá obchodem s drogami a vysokou kriminalitou. Marine Le Penová z národní strany Rassemblement prohlásila: nikdo už není v bezpečí. Vesnické slavnosti, svatby, narozeniny. Vesnice se už několik let stávají obětí skutečných masakrů. Pachatelem, který zavraždil 16-letého chlapce jménem Thomas, je údajně 20-letý mladík, který se narodil v Romans-sur-Isère a žije v centru města Drôme. Citát byl oficiálně označen za pachatele smrtelného bodnutí nožem, které nezletilého zasáhlo, vysvětlil valencijský státní zástupce. Potvrdil také, že v Tuluá bylo zatčeno dalších 6 osob. Všichni pocházejí z Drôme. Další 2 podezřelí byli zatčeni v Romans-sur-Isère. Velká protiimigrační demonstrace v Lyonu na sebe nenechala dlouho čekat. V Lyonu se v pondělí konala protiimigrační demonstrace poté, co gang přistěhovalců zavraždil teenagera, který chtěl zabít bílé lidi. Velká protiimigrační demonstrace se konala v Lyonu. A taneční představení ve vesnici Crépol na jihovýchodě Francie se 19. listopadu změnilo v krvavou noční můru. Do areálu vtrhl gang přistěhovalců ozbrojených noži a začal bodat do mladých lidí. 16-letý Thomas byl zabit a dalších 9 bylo zraněno. 9 z nich vážně. Několik svědků slyšelo, jak gang skanduje, že chce zabít bílé lidi. Francouzské vyšetřovací orgány tento čin kvalifikují jako zločin z nenávisti vůči bílým lidem. Podle listu Le Figaro jsou hlavními podezřelými dospělými členy gengu Chait A, Yassir, Matis, Fajčal, Kouder a Janis. První protesty se konaly o víkendu v Romans-sur-Isère a v pondělí večer se konala další demonstrace ve třetím největším francouzském městě Lyonu. Francouzi, probuďte se, toto je naše země, skandovali mimo jiné demonstranti. Imigrace zabíjí, znělo další skandování. Thomasova vražda je jen dalším z řady bestiálních činů, které imigranti ve Francii v poslední době spáchali, a země je z toho rozhořčená. Mluvčí vlády Olivier Véran varuje, že francouzská společnost je po vraždě teenagera na pokraji zhroucení. Ačkoliv mainstreamová média, která jsou přísně levicově politicky orientovaná, o tomto zločinu občas informují, nezmiňují se o minulosti pachatelů, jak tomu často bývá. Německý Frankfurter Allgemeine Zeitung hovoří o hordě mladíků a fabuluje, že motivy nejsou známy. To je samozřejmě nesmysl. Marion Marišelová říká, jak to je. Citát: od nynějška je rasismus proti bílým i na venkově. Nikdo už není v bezpečí. A já jen k této zprávě dodám, že jsem viděl z místa toho masakru záběry a skutečně ta krvavá koupel
když se to tak teda, jestli se to tak dá nazvat, tak to je něco příšerného, protože tam padlo za oběť opravdu spousta dětí. Nyní také Hesensko. Jeden spolkový stát za druhým zakazuje genderové výrazy. Celkem 5 spolkových zemí Německa již zavedlo oficiální zákaz používání genderových výrazů ve školách a ve veřejné správě. Nyní se k nim přidává i Hesensko. Braniborsko, Sasko, Sasko-Anhaltsko, Šlesvicko-Holštínsko, Durynsko a nyní spolková země Hesensko. Nedávno zvolená vláda CDU, která opět blahoskloně vytvořila koalici s poraženou SPD ve volbách, chce zakázat nejhorší excesy genderové mluvy v hesenských školách, na univerzitách a dokonce i v hesenském rozhlase. Alespoň tak to momentálně vypadá. Je docela zábavné sledovat, jak rozhořčeně reaguje genderová jazyková lobby feministických akademiků a novinářů. Obecně kritizují, že jim nelze zakázat používat gender. Když se plány zemské vlády dostaly na veřejnost, hesenská pobočka Svazu německých novinářů okamžitě prohlásila. Citát: To by bylo nejen jasně proti ústavě, ale také nehorázné politické ovlivňování. Hessischer Rundfunk. No a tak se stalo. Na tomto místě si někteří čtenáři položí otázku, proč novináři veřejnoprávního rozhlasu nereagovali stejným způsobem, když se například Hamburg snažil zavést pro svou zprávu závazný genderový jazyk, protože podle zdůvodnění je genderově spravedlivý jazyk zakotven ve směrnici o rovnosti. Nemluvě o nesčetných jazykových směrnicích a nařízeních vydávaných církvemi, univerzitami, podniky a médii, které zpravidla nepřejí jednotlivým zaměstnancům a novinářům, kteří se rozhodnou pro výjimku, jak se to stalo například novinářce Rieke Hümpelové. Genderový jazyk jednoznačně končí. Odpadne tak významný pilíř podpory, a to nejen levicových jazykových pedagogů a zelených sociálních architektů. Selhání nevyslovitelného jazyka Gaga sebou stáhne do propasti celou politicky prosazovanou protirodinnou ideologii, vyučovanou na univerzitách a uctívanou ve veřejnoprávním rozhlase. No a nyní se podíváme na další zprávu, ta je z Nizozemska. Politická bomba v Nizozemsku. Wilders a jeho Strana svobody zvítězili ve volbách do druhé komory parlamentu. Výsledky voleb do druhé komory nizozemského parlamentu vyvolaly senzaci. Geert Wilders a jeho Strana pro svobodu získali 37 ze 150 křesel a stali se tak zdaleka nejsilnější stranou. Reutersova VVD, která byla dosud u moci, byla potrestána a získala pouze 20 křesel. V Nizozemsku se po nynějších volbách do druhé komory parlamentu možná budou muset politické hodiny přenastavit. Ve volbách se rozhodovalo o 150 křeslech, z nichž 37 získal Geert Wilders a jeho Strana pro svobodu, Partij voor de Vrije Held. To znamená, že PVV bude nejsilnější parlamentní skupinou v novém parlamentu. Vytvoření nové vládní koalice však nebude vůbec snadné, protože ve druhé komoře bude zastoupeno nejméně 15 stran, včetně mnoha malých, mikro a odštěpených stran. NSC New Social Contract, zhruba přeloženo jako Nová společenská smlouva Pietra
OMCICTA, která byla založena teprve loni v srpnu, bude pravděpodobně zcela neznámá a také nepředvídatelná, stejně jako její role. Získala 20 křesel od stolu, čímž se stala po ekosocialistech z GLPVDA, což je Listina zelených, Strana práce, a VVD, konzervativců s 25, respektive 24 křesly vítěznou stranou pro sestavení vlády. OMCICT původně pochází z CDA, která je pevným partnerem Rutteho. Právě tato blízkost a nespokojenost s ní však byla důvodem, proč OMCICT založil NSC. Je tedy docela dobře možné, že NSC nechce znovu svázat s VVD. CDA nic nezískala. V novém parlamentu se propadla na pouhých 5 křesel. Wilders a jeho PVV mohou doufat v solidní partnery. K EU kritická Strana občanů a zemědělců BBB již před volbami uvedla, že se staví pozitivně k možnosti sestavit s Wildersem vládu. PVV může pevně plánovat svých 7 křesel. To platí i pro 3 křesla Demokratického fóra, FVD. Poté však bude záležet na Wildersových vyjednávacích schopnostech, koho dalšího se mu podaří získat pro koalici. Dalšími partnery by se mohly stát reformovaná politická strana se zkratkou SGP a JA21, což je konzervativně liberální strana, které však také patří k malým a řekněme velmi malým stranám. Wilder stěží z toho, že ekosocialistické křídlo se svými 3 až 4 stranami stojí nesmířitelně proti buržoázně konzervativnímu křídlu Rutteho, tedy VVD a jeho příznivcům. Nikdo pravděpodobně nezmění stranu tak, aby mohla být sestavena vláda. Ukrajinský vojenský velitel tvrdí, další vlna ruského útoku na Avdiivku je v plném proudu. Zelenského vojáci v Avdiivce si už neodpočinou. Ukrajinský vojenský velitel pro tuto oblast byl na poplach a oficiálně oznámil další vlnu ruských útoků na město. Ruské jednotky nezadržitelně postupují k centru města ze severozápadu a jihovýchodu. Četné interaktivní mapy hlavní bojové linie v Donbasu odhalují celé dilema Zelenského a jeho vojáků. Nebyl zaznamenán jediný útočný pohyb Zelenského armády. Na druhou stranu počet ruských útočných pohybů den ode dne roste, a to jak co do četnosti, tak co do hustoty. Města Avdiivka a Kupiansk jsou hlavním ohniskem postupu ruských jednotek, přičemž se zdá, že zejména boje v okolí Avdiivky se postupně chýlí ke konci. Ruské pěší jednotky nezadržitelně postupují k centru města jak ze severozápadu, tak z jeho východu. Přestože ukrajinský vojenský velitel oblasti tvrdí, že jeho vojáci budou o město bojovat, stále více jim chybí všechny potřebné prostředky a muži. Zde je třeba také zmínit, že podle ukrajinských vojenských kruhů slouží v ozbrojených silách již více než 50 tisíc ukrajinských žen, aby nějakým způsobem vynahradili krvavou daň, kterou již zaplatili jejich bratři, otcové a bratranci. Zelenskému už dávno došly prostředky proti dělostřelecké palbě a leteckým úderům ruské armády. Záznamy o vojenských aktivitách v celé oblasti podél hlavní bojové linie tomu odpovídají. Od pohraničního trojuhelníku Ukrajina, Bělorusko, Rusko na severu Donbasu až hluboko na jih u Chersonu je hlášeno ostřelování ruskými silami, a to jak z polního dělostřelectva, tak z bezpilotních letounů a raket. Zelenský proti tomu nemá nic jiného než své věčné, dávno otřepané litanie o velkém konečném vítězství díky
zázračným zbraním dodaným Západem, které pravidelně vysílá ze svého chráněného krytu v Kyjevě. Je otázkou, zda tomu sám ještě vůbec věří. A nyní se podíváme do Maďarska. Tam měl zajímavý projev Viktor Orbán. Prohlásil: ti, kdo chtějí liberální hegemonii, jsou komunisté. Premiér Viktor Orbán se rovněž zabýval rolí George Soroše. Kdysi mlel ve stejných mlýnech, protože nechtěl, aby v Maďarsku vládli komunisté. Tehdy nebylo jasné, že chce vládnout ve středovýchodní Evropě místo Sovětu, dodal na konferenci o suverenitě v Sázadvégu Viktor Orbán. Premiér Viktor Orbán v pondělí vystoupil na konferenci o suverenitě nadace Sázadvég Center for Public Knowledge. Konference se konala u příležitosti 30. výročí založení této nadace. Premiér Viktor Orbán vzpomínal na dobu po pádu komunistického režimu v roce 1989 a na založení Sázadvégu. Sázadvég jako institut se sice zrodil před 30 lety, ale jeho koncepce se datuje do poloviny 80. let. Tehdy se začaly dít velké věci, připomněl Orbán. Chtěli jsme, aby Sověti zmizeli a komunisté padli. A tak se zrodil Sázadvég. Svobodný život začíná svobodným projevem. Svobodný projev začíná svobodným psaním, jak uvádí Hungary Today. V dnešní době je módní, že politici přecházejí mezi podnikáním a politikou. Je to trend i na Západě a maďarští socialisté nedělají nic jiného, řekl dále Orbán. Ti, kteří byli v té době v redakční radě časopisu Sázadvég, však byli jiní, zdůraznil premiér. S odkazem na název časopisu dodal, že kolem roku 1985 si mnozí z nás mysleli, že Rusové odejdou, komunisté zmizí, století pomalu skončí, a tak jsme vymysleli název Sázadvég, což znamená v překladu konec století. A dále dodal: nebyli jsme proroci, ale viděli jsme, že ekonomické rezervy socialistického světa se vyčerpávají a že okrajové státy Sovětského svazu se probouzejí. Nyní víme, že jsme situaci odhadli správně a že se vyplatí být radikální, i když se vám nepodaří těchto cílů dosáhnout, protože se alespoň máte o co opřít. Premiér se rovněž zabýval rolí George Soroše. Kdysi mlel ve stejných mlýnech, protože nechtěl, aby v Maďarsku vládli komunisté. Tehdy nebylo jasné, že chce vládnout ve středovýchodní Evropě místo Sovětů. Celá historie Sázadvégu byla příběhem srdce a vlastenectví, a tak by to mělo zůstat, řekl premiér Viktor Orbán a dodal, jak tehdy napsal István Stumpf, cílem je dělat to, co chceme a co můžeme. Začátek Sázadvégu byl začátkem radikální změny. Premiér zdůraznil, že bez toho by dnes neexistoval Fidesz ani suverénní Maďarsko. Orbán dále poukázal na porážku ve volbách v roce 2002, po níž Fidesz dospěl k závěru. Maďarsko nebude suverénní, dokud bude ve veřejném mínění převládat liberální hegemonie. Dodal však, že to neznamená, že by se mělo zrušit to, co mají odpůrci. Místo toho je podle něj třeba vytvořit prostředí, ve kterém bude místo pro všechny, a dodal: na Západě to zatím nepochopili, protože nemohou vystoupit z liberálního rámce. Viktor Orbán poznamenal, že maďarský politický systém je z hlediska demokracie mnohem demokratičtější než ten západní.
Pokud se většina Maďarů dokáže více stotožnit s jedním postojem, nazýváme to vítězstvím a ti, kteří zaujímají většinový postoj, vítězí. Ti, kteří se s tím nedokážou smířit a chtějí liberální hegemonii, jsou komunisté, řekl a dodal. Liberálům, odpůrcům, nejde o lidi. Jejich východiskem myšlení je idea. Stejně jako komunisté, jsou to aktivisté za ideu. Záleží na tom, co si o tématu myslí Marx nebo Engels, zdůraznil premiér. Zdůraznil, že stanovisko je jasné. Na západě jsou lidé s tímto názorem ponecháni sami sobě a hlas lidu není slyšet. Maďarsko je v evropské politice důležité, protože jsme zemí a vládou, která mluví tak, jak si myslí maďarský lid. A jak myslí evropský lid. V mezinárodní politice máme vliv, který opravdu přesahuje naši váhu, řekl dále Viktor Orbán. Nakonec připomněl, že nemůžeme žít ve lži, že je čas, aby promluvil lid, že je čas na změnu v Evropě a NATO, aby se evropské instituce vrátily zpět. Získali jsme suverenitu, je na vás a na mladých lidech, abyste ji zachovali, uzavřel tímto svůj proslov Viktor Orbán. Jakoby krize v Německu neexistovala. Německý kancléř Olaf Scholz slibuje Africe 4 miliardy eur na rozvojovou pomoc v oblasti klimatu. Na summitu o Africe v Berlíně kancléř Scholz slíbil, že v rámci iniciativy EU Afrika podpoří africké země do roku 2030 částkou 4 miliardy eur. Peníze pro svět. Zatímco Německo čelí rozpočtové krizi, spolkový kancléř Olaf Scholz přislíbil africkým zemím do roku 2030 rozvojovou pomoc v oblasti klimatu v celkové výše 4 miliard eur, jak informují veřejnoprávní BR24 a RP. U příležitosti summitu Pakt s Afrikou v Berlíně, kterého se zúčastnili zástupci 13 afrických zemí, Scholz vysvětlil, cituji, Afrika je naším oblíbeným partnerem, pokud jde o zintenzivnění našich hospodářských vztahů a společnou cestu k budoucnosti neutrální z hlediska klimatu. Měli bychom se zaměřit na společnou výrobu energie šetrné ke klimatu. Aby se Německo stalo klimaticky neutrálním, musí získávat vodík z Afriky. A my zůstaneme v Německu, protože zde rodiče mají obavy. Přicházejí hlavně mladí muži. Řeč je o migraci. Stále více sportovních hal, klubů a škol se stává uprchlickými centry. Postele místo sportu, stále více obcí je nuceno uvolňovat tělocvičny a sportovní haly pro ubytování uprchlíků. Školy a sportovní kluby mají nyní problémy s prostorem. Již období koronaviru vyvolalo u mnoha dětí a mladých lidí psychickou a fyzickou krizi. Chyběl sport v kroužcích a samozřejmě ve škole. Krize se nyní opakuje v mnoha lokalitách. Stále více obcí se musí uchýlit k tělocvičnám a sportovním halám, aby vytvořili ubytovny pro žadatele o azyl a migranty. Rodiče a děti jsou znepokojeni. Školy přicházejí o svá sportovní zařízení. Do tělocvičen se navíc často nastěhují rodiny migrantů s dětmi. Rodiny migrantů s dětmi, ale hlavně mladí muži. Mnozí obyvatelé se samozřejmě v daných lokalitách obávají potíží. A my zůstáváme u téma migrace dále.
ven se smečkou. Takto skandovali Irové, nebo takto Irové masově protestují proti migrantům používajícím nože. Tisíce Irů vyšli do ulic Dublinu na masový protest proti migrantům používajících nůž k násilnostem. Stalo se tak po útoku Alžířana, který nožem ve škole na Parnell Square v East Dublinu vážně zranil učitele a několik dětí. V Dublinu vypukly minulý čtvrtek večer a v noci nepokoje poté, co byl jako pachatel útoku nožem identifikován Alžířan. Napadl děti a učitele ve škole na Parnell Square East a některé z nich vážně zranil. Po zveřejnění tohoto činu se v hlavním městě shromáždili tisíce Irů, kteří protestovali proti tomuto i dalším podobným útokům z nedávné v minulosti a z plných plic skandovali pryč se smečkou. Pozornost na sebe opět upoutal muslimský Severoafričan, který zaútočil nožem. Irové začínají mít těchto útoků a nečinnosti vlastní vlády při ochraně obyvatelstva, zejména žen a dětí, pomalu plné zuby. Svou nespokojenost dali najevo formou násilných protestů v Dublinu a na dalších místech republiky. Situaci nezlepšila ani skutečnost, že akrobat s nožem pocházel z Alžírska, ale zároveň získal irské občanství. Právě naopak. Lidé vyjadřovali nespokojenost s tím, že irské občanství se podivným postavám uděluje příliš lehce. To musí přestat. Žádali, aby Irsko konečně zase patřilo Irům. Média, samozřejmě věrná stranické a systémové línii, rychle rozšířila zprávu, že demonstranti jsou údajně krajně pravicoví chuligáni. S touto zprávou údajně přišel i policejní šéf Drew Harris. Není však známo, o co se jeho zjištění opírají. Trojstranná koalice Národní strany ACT a NZ First. Nový Zéland s konzervativně liberální vládou. Nový Zéland má novou vládu, konzervativně liberální alianci složenou z Národní strany, Národně liberální strany ACT a protiimigrační strany New Zealand First. Předtím v zemi 6 let vládla sociálně demokratická vláda. Nejen v Evropě, ale i na druhé straně světa sílí hlasy kritiků a odpůrců migrace. Na Novém Zélandu tento obrat vedl k tomu, že se voliči po 6 letech sociálně demokratické vlády odvrátili od rudozelené aliance a hlasovali pro konzervativně liberální vládu. Sociální demokraté, labouristé, ztratili 28 z předchozích 62 křesel ve 122 členem parlamentu a nyní jsou pouze druhou největší parlamentní skupinou s pouhými 34 poslanci. Jasným vítězem voleb se stala Národní strana, NAC. Christophera Luxona se 48 mandáty, což je o 14 mandátů více než v předchozích volbách. Vytvoří koalici s Národně liberální stranou ACT, která má 11 křesel, a protiimigrační stranou New Zealand First, která dosud nebyla v parlamentu zastoupena a nyní získala 8 křesel. Podle původních prognóz se zdálo, že by národovci a ACT mohli společně sestavit vládu, ale po sečtení všech hlasů z voleb 3. listopadu jim chyběly 3 mandáty. Ty nyní drží strana New Zealand First. Parlament doplňují Zelení a Maorská strana, které se jen stěží mohou reálně politicky prosadit. Ekosocialisté na Novém Zélandu stejně posloužili pouze jako většinový prokurista labouristické strany
a Maorové se tradičně drží stranou dohod s ostatními stranami. A nyní se podíváme zpět do Německa, protože v Německu přichází tamní ministr hospodářství se skutečně zpátečnickým nápadem. Protože je šetrnější ke klimatu a levnější, nový plán německého ministra hospodářství Roberta Habecka zní, dopisy by se nyní měly doručovat pomaleji. Smršťování zeleně. Proč být rychlejší a efektivnější, když můžete zpomalit? Podle Habeckových plánů by pošta měla mít více času na doručení dopisů. Takzvané zelené smršťování se projevuje v mnoha různých podobách. Zdá se, že jde o holistickou filozofii. Kromě deindustrializace je její součástí také zpomalování. Proč se stávat efektivnějším a rychlejším, když lze také zpomalit? Podle plánů ministerstva hospodářství Roberta Habecka, samozřejmě který je ze strany zelených, se má nyní doručování poštovních zásilek zpomalit. Doposud se pošta snažila doručit alespoň 80% všech dopisů do jednoho pracovního dne. Jinými slovy, dnes odesláno, zítra doručeno, pokud není víkend. To se nyní změní. Jak informovali deníky Neopress a Berliner Zeitung, pošta má nyní dostat 3 pracovní dny na to, aby 99% dopisů dorazilo nejpozději 4. den k příjemci. Uvádějí se dva hlavní důvody. Za prvé, doručování dopisů by bylo stále dražší a za druhé, rychlé doručování pošty škodí klimatu. Pro klima by bylo prý lepší, kdyby pošta nelétala a nejezdila v noci. A my se teď vrátíme k Zelenskému, protože ten má být v uvozovkách přesvědčen o míru západními hodnotami. Existují údajně tajné plány na ukončení války na Ukrajině. Podle německého mainstreamového deníku Bild USA a Německo vypracovali tajný plán, jak Zelenského přesvědčit, aby souhlasil s mírovými jednáními s Ruskem, a to snížením jejich podpory. Po teroristickém útoku Hamásu 7. října a vypuknutí války v Izraeli začal západní svět věnovat Ukrajině stále méně pozornosti. Zároveň hlavní média náhle informovala, že Ukrajina válku prohrává, ale prezident Volodymyr Zelenský to odmítl uznat. Samozřejmě, že se to netýká našich tuzemských médií. Podle vládních zdrojů deníku Bild vypracoval německý kancléř Olaf Scholz a americký prezident Joe Biden plán, jak přimět Kyjev, aby souhlasil s mírovými jednáními s Putinem. Cílem je snížit vojenskou podporu Ukrajiny do té míry, že bude pro zemi nemožné získat zpět území zabrané Ruskem. Zelenský by si měl sám uvědomit, že takhle to dál nejde, bez jakéhokoliv požadavku zvenčí. Měl by se z vlastní vůle obrátit na svou zemi a vysvětlit jí, že je nutné jednat. To řekl deníku Bild zdroj z německé vlády. Pokud by tento plán nepřinesl ovoce, Berlín a Washington by se již museli dohodnout na plánu B. Konflikt by pak byl zmrazen na frontě bez mírových jednání. To, o co Berlín a Washington usilují jako o alternativu k jednání, je zmrazený konflikt bez dohody mezi válčícími stranami, říká dále vládní zdroj. Tím by de facto vznikla nová hranice bez oficiální mírové smlouvy.
Německá vláda informaci o dohodě s USA oficiálně popírá. Německé vládě je jasné, že je na Ukrajině, aby určila vojenské a politické cíle při své obraně proti ruské agresi. Německo stojí pevně na straně Ukrajiny. Budeme Ukrajinu podporovat tak dlouho, dokud to bude nezbytné pro její obranu před ruskou agresí a pro celistvost, a tedy i pro přežití Ukrajiny. Zrušení vlastnického práva majitelů vozidel Evropská unie chce mít možnost nařídit sešrotování historických vozidel. Podle plánů Evropské unie se každý, kdo vlastní historické vozidlo, již brzy nebude moci sám rozhodnout, zda své vozidlo zrestauruje a přestaví nebo sešrotuje. Evropská unie mu chce tuto možnost vzít. Nadšenců do historických vozidel přibývá. Není se čemu divit, protože v době automobilové monotónnosti, co se týče vzhledu, je pohled na 300 SL, ten s dveřmi Gullwing, nebo brouka s předními okny něčím, co rozbuší srdce o něco rychleji. A to nejen automobilovým nadšencům. Někdy však může trvat měsíce, ne-li roky, než je takový starý poklad zrenovován a připraven vyjet na silnici. Je to proto, že veteráni jsou při nálezu obvykle v dost smutném stavu. Pak je zapotřebí nejen čas, ale také technické znalosti a dovednosti. A někdy také nezbytné drobné, aby se vozidlo postavilo zpět na nohy nebo, jak se říká, na pneumatiky. Podle plánů Evropské unie však budou tyto obnovy brzy minulostí. V blízké budoucnosti bude EU rozhodovat o tom, zda lze historické vozidlo restaurovat, nebo zda musí být sešrotováno. O tom již nebude rozhodovat majitel vozidla, ale teprve vznikající komise EU. Jasná kritéria budou určovat, kdy je vozidlo považováno za opuštěné, což znamená, že majitelé vozidel již nebudou mít právo sami rozhodovat o tom, kdy jejich vozidlo půjde do šrotu. Místo toho se bude rozhodovat na základě seznamu bodů, přičemž při splnění některého z nich bude vlastnictví vozidla propadat. To mimo jiné znamená, že vůz musí po více než 2 letech projít nezbytnou kontrolou. Pokud se tak nestane včas, je vůz považován za odpad a musí být proto sešrotován. Argument, že očkování zabrání přenosu, byl lživý. Evropská agentura pro léčivé přípravky EMA vydala zprávu: očkování proti koroně nikdy nezabránilo přenosu infekce. Evropská agentura pro léčivé přípravky EMA prohlásila: máte skutečně pravdu, když poukazujete na to, že vakcíny COVID-19 nejsou povoleny k prevenci přenosu z jedné osoby na druhou. Během koronavirové pandemie byli kritici a odpůrci očkování vystaveni masivnímu tlaku ze strany politiků a mainstreamových médií. Lidé, kteří se nenechali očkovat, byli vystaveni sankcím. Jako důvod se uvádělo, že očkování má zastavit šíření viru. Neočkovaní lidé byli označováni za nesolidární. Je však stále jasnější, že mRNA koronální vakcíny byly ve skutečnosti určeny k zastavení přenosu, ale spíše k ochraně organismu před závažnými případy. To přiznala i Evropská agentura pro léčivé přípravky EMA v dopise adresovanému parlamentům EU 18. října, jak informoval list Weltwoche. Máte skutečně pravdu, když poukazujete na to, že vakcíny COVID-19 nejsou určeny k prevenci přenosu z jedné osoby na druhou. Indikace jsou
určeny pouze k ochraně očkovaných osob, jak se dále uvádí. V hodnotících zprávách EMA o povolení vakcín bylo rovněž zdůrazněno, že nejsou k dispozici žádné údaje o přenositelnosti, tedy přenositelnosti viru. Postižená jsou zejména tepelná čerpadla a elektromobily. Německá spolková agentura pro sítě. Od ledna může být elektřina přiškrcena. Pokud bude elektrická síť v budoucnu přetížená, bude možné elektřinu od ledna přiškrtit. To se týká všech nových regulovatelných zařízení, jako jsou tepelná čerpadla a elektromobily. Co se stane, když je elektrická síť přetížená? Jak uvedla německá mainstreamová zpravodajská televizní stanice NTV s odvoláním na vyjádření Federální agentury pro sítě nebo Spolkové agentury pro sítě, od ledna může být v takových případech elektřina přiškrcena. Podle zprávy se to týká všech nových regulovatelných zařízení, jako jsou tepelná čerpadla s elektromobily. Soukromých domácností by se jinak tato nařízení údajně netýkala. Elektřina pro domácnosti by proto měla být i nadále zaručena. Nařízení by se podle nich mělo používat pouze v naléhavých případech. Jak pravděpodobné však budou takové mimořádné situace v budoucnu, zejména pokud nastane celostátní temné období a solární a větrné elektrárny nebudou dodávat svůj elektrický příspěvek? V každém případě je zřejmé, že síťová agentura zatím není na rychlé rozšíření tepelných čerpadel a dobíjecích stanic pro elektromobily dostatečně připravena. Stále více zpráv o porážce. Západní média uznávají, Zelenského armáda skončila. Provládní média západního světa dlouho šířila propagandu o Zelenského konečném vítězství. Pomalu, ale jistě si nyní i tam uvědomují realitu a lidé se od ní distancují. Ba co víc, informují o hrozící Zelenského porážce. Takové zprávy ovšem v českém mainstreamu nehledejte. Poslední zprávy o pohybech vojsk v Donbasu jsou podobné jako v minulých dnech. Ruské jednotky pokračují v postupu podél hlavní bojové linie od severu k jihu. Zelenského vojáci se snaží zakořenit, jak mohou, ale už dávno jim došly síly, jak nyní zveřejňují i německá mainstreamová média. Citát: jsme v koncích, jsme unaveni, zní titulek reportáže německé veřejnoprávní televize ARD. Článek navíc překvapivě otevřeně hovoří o stavu Zelenského armády. Už nemáme s kým bojovat a nepřítel je stále aktivnější, říká jedna ze Zelenského bojovnic. Je jednou z asi 50 tisíc žen, které Zelenský mezitím naverboval do své armády kvůli nedostatku mužů schopných a připravených bojovat a které se v současné době snaží nějakým způsobem zajistit město Avdijivka proti ruskému postupu. Fakta jsou jasná. Rusko má více bezpilotních letounů, více dělostřeleckých granátů, více vojáků a po totální katastrofě Zelenského hlasitě ohlášené velké ofenzivy přecházejí ruské jednotky do útoku na všech úsecích hlavní bojové linie. A dále. Jakmile se zbytky Zelenského armády soustředí na jednom úseku, ruská armáda zaútočí na jiný, nyní méně silně opevněný úsek. Především však má ruská armáda něco, co Zelenskému chybí nejvíce. Čas.
Ruská armáda nemusí útočit bezhlavě, jak Zelenský požadoval od svých mužů během spektakulárně neúspěšné ofenzívy. Ruské jednotky postupovaly pomalu, ale vytrvale. Odhřízli vojáky Zelenského armády od zásobování a posil a poté se zmocnili strategicky důležitých míst. Zelenského porážka je nevyhnutelná a konečně si to uvědomuje i zpravodajský západní mainstream. Ostrá kritika berlínského soudního systému. Syřan uškrtil důchodkyni, byl propuštěn a v zápětí se dopustil znásilnění. V Berlíně vyvolává rozruch případ chybné plyšové spravedlnosti. Syřan napadl 78-letou ženu, byl propuštěn a druhý den se v uprchlickém centru Berlín-Lichterfelde dopustil znásilnění. V Berlíně vyvolává rozruch případ chybné plyšové spravedlnosti. Deník Bild, Tagesspiegel a řada dalších berlínských novin a médií informovali o muži, který v pátek údajně uškrtil 78-letou ženu. Ten zazvonil u dveří jejího bytu. Ona mu otevřela, on je pak napadl a uškrtil. Příbuzní slyšeli její volání o pomoc a podařilo se jim ji osvobodit. Muž utekl. Později byl dopaden policií, jak uvedla německá televize RTL. Mnohá média se snažila jeho původ utajit. Vyšlo však najevo, že se jedná o 25-letého Syřana. Syřana propustil státní zástupce na svobodu. Hned následující den v sobotu se dopustil Syřan nového přestupku. V uprchlickém centru v Berlíně Lichterfelde přemohl ženu a znásilnil ji. Nakonec ji zachránili obyvatelé, protože také křičela o pomoc. Případ ukazuje, jak plyšová justice vystavuje občany vážnému nebezpečí a jak se média opakovaně snaží zamlčet pozadí. Pachatel je v současné době na útěku a je po něm vyhlášeno pátrání. Policie již jednou pachatele měla. Bidenova prozíravost rozkládá americkou armádu. 269 milionů amerických dolarů na iniciativy LGBT a rozmanitosti v armádě. Bidenův Pentagon plánuje od roku 2021 vynaložit celkem 269 milionů amerických dolarů na takzvané iniciativy rozmanitosti, rovnosti, inkluze a přístupnosti. Ministerstvo obrany USA pod vedením prezidenta Joe Bidena se snaží vynaložit další miliony na tzv. Iniciativy v oblasti rozmanitosti, rovnosti, inkluze a přístupnosti v americké armádě, což připomíná současné priority administrativy, jak píše LifeSite News. Pentagon požádal o dalších 114,7 milionů dolarů na tyto programy, a to v nadcházejícím fiskálním roce. Pokud to kongres schválí, celková částka, kterou daňoví poplatníci od nástupu Bidena do funkce vyplatí jen na vojenskou diverzitu, bude činit 269,2 milionů dolarů. DEJA má dopady jak na pracovní sílu ministerstva, tak na jeho poslání, a proto by měla být zkoumána nad rámec tradičního přístupu k personálnímu řízení, kterým byla historicky nahlížena, tvrdí Pentagon ve svém strategickém plánu na fiskální roky 2022 až 2026. Zatím není přesně známo, na co armáda tuto částku navíc vynaloží, ale předchozí financování šlo například na programy nevědomé předpojatosti v rozmanitosti a stipendia pro kadety z nedostatečně zastoupených demografických skupin.
K dispozici byl také interní slovníček propagující teorii kritické rasy, podle níž je společnost strukturálně navržena tak, aby zvýhodňovala bělochy na úkor menšin a také levicovou transgenderovou ideologii a termíny jako křehkost bílé rasy, osadnický kolonialismus a zejména označení tzv. Třetí pohlaví, jako jsou ze a zi. Naše armáda se nesoustředí na smrtelnost. Zaměřuje se na rozmanitost a klima, postěžoval si republikánský kongresman a bývalý armádní zelený baret Mike Wells z Floridy. Výsledkem je, že se nás naši nepřátelé nebudou bát a nebudou nás respektovat, jak by měli. Soustavný vzestup tzv. Probuzené neboli woke ideologie v armádě, který pokračoval od Clintonových let a zesílil navzdory prezidentství republikánů George W. Bushe a Donalda Trumpa, Biden ještě posílil. Po nástupu do funkce rychle otevřel armádu rekrutům s genderovou dysforií a nechal ministra obrany Lloyda Austina zahájit přezkum vnímaného domácího extremismu v armádě, což mnozí považovali za záminku k odstranění konzervativních názorů z řad vojáků. V březnu 2023 zveřejnilo Centrum pro vojenskou připravenost Center for Military Readiness, CMR, aktuální informace o tom, jak se vláda snaží vnést do ozbrojených sil levicovou genderovou ideologii od prosazování preferovaných zájmen přes povolování převlékání a používání sprch a toalet pro opačné pohlaví na vojenských základnách až po stížení přístupu k informacím o negativních důsledcích takové politiky. V prosinci Bidenovo vedení Pentagonu také prosadilo požadavky na očkování amerických vojáků proti COVID-19, což vyvolalo žaloby a hrozilo nedostatkem vojáků a pilotů v řadách desítek tisíc, což vedlo k širším problémům s počty vojáků, morálkou vojáků a důvěrou veřejnosti. Průzkumy Gallupova ústavu a institutu Ronalda Reagana ukázaly, že důvěra veřejnosti v armádní velitele klesá, což bude mít pravděpodobně významný dopad na ochotu potenciálních vojáků do americké armády narukovat. Tak, vážení a milí posluchači, to je z dnešního vysílání ode mě vše a než se s vámi rozloučím, tak vás zvu na zítřejší zprávy, které začínají taktéž v 18 hodin. Jsou to hodinové zprávy spíše hospodářského charakteru a po nich se budeme další dvě hodinky těšit společně s Jirkou Froňkem i na vás, na naše posluchače, protože pořad bude interaktivní, takže budete mít možnost posílat SMSky a konečně i volat do studia. Takže zítra se s vámi těším naslyšenou a přeji vám pěkný a příjemný zbytek dnešního večera a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia.